Čau ty mínukitovi fanoušky, mé jméno Kytěvky a vás dám u halloweenského speciálu se speciálním hostem. Čauko. A jdeme asi okecávat a můžeme jít asi na první hru. To je jasný. Půjdeme na první noc z FNAF 3. Přesně. Což je tvoje první FNAFko. No. A trochu ti to tu naučím hrát. První noc. No, to se ti nedivím, protože ty nerad hraješ hororové hry na Kyťáku. Vítej. Začínám dělat toto. OK. Vítej. Kamerky, teraz nic není první noc. První noc si nikdo nechodí, tady se jenom seznamuješ s pizzerií. Já ti to nějak vysvětlím, takže play audio, tím prostě budeš lákat danýho animatronika prostě na to dané místo, kde prostě je. Potom tu máš šachty a když na ně dvakrát klikneš, tak se ti daná šachta zablokuje a nemůžeš mít dvě zablokované, můžeš mít pouze jednu. Což jako od druhé noci ti doporučím mít tu zablokovanou. Potom, kdybys chytil error, tak kdybys měl tu nějaký error, tak jenom klikneš sem na to dané, kdybys měl ten error, jasný. A kdybys měl více errorů, tak reboot all. Prostě to dá všechno. Ale trvá to díl. Jo? To opravování. No, takže tak. Tohle to samotný trvá 5 sekund. Je první noc. Přesně tak. Tady to samotný trvá 5 sekund a když budeš opravovat všechno naraz, tak to bude 15 sekund, jo? Jsme, jakože jsme v první noci, takže jako to není nic zajímavého, jakože mi teď jako nic dít nebude, no. No, takže tak, no. A hraj to ty? Ty si s tím hrají. Je to kouknu dvakrát, byste měla zabít. Ne, takhle ne. Dámy a pánové, do té doby, dokud tu nebude druhá noc, tak my to stříhneme, protože tato noc je úplně o ničem, takže zatím ahoj. Lidi, máme tady minihru. Ano, dokončili jsme první noc, no a tady máš takovou minihru, kde budeš dát za určitýho animatronika, no a díky tomu odhalíš, jakože co se stalo vrahovi, neboli Lord Springtrapa, takže takhle se pohybuješ, hrajeme za Freddyho a ty musíš pronásledovat fialového Freddyho, ale ty nemusíš, takže to třeba můžeš vzít i dolem, třeba. Okay. Takže tak, no a když ti to bude trvat hodně dlouho, tak tě William Afton, tak on tě ukončí hodně dřív. Vidíš, tam máš Shadow Freddyho, který říká následuj mě. A vede nás do Secret Roomky, kde byly zavražděny původní děti z FNAF Roadu, ale my tam nemůžeme, hází nám to error a no a William Afton zničil Freddyho. Druhá noc. Tuto noc bude aktivní Springtrap a Phantom Balloon Boy. Sakra. Budeš to mít 2 hřezdy. Takže tady se bude někde smlouvat Springtrap, pokud dobře vím. Nemusíš se bát, já tě tady rovnou bloknu ventku. Jenom musím najít Springtrapa, kde je. Springoš. Tady je Springtrap. Jak jste vy, Mangore? A bylo to je jako Flash Baby, že jo? Jo, koukej, vidíš? Tady máš Springtrapa. Tady máš Springyho, jo?
OK, tady je. Ne. Prostě když nějaký kamera, tak prostě musíš ho furt kontrolovat, protože on je nezastavitelný ten magor. A prostě musíš sem furt jenom lákat. Pokud se dostane sem, tak vidíš, je video error. Takže takhle, že to aspoň tady naučím. Takže tak. Jo, tady je. Kde? Kde je ten nebo já zavolám zpět. Kde jsem magor? Jo, tady je. No, hraj to. Pojď. Musíš ho hlídat. Neklikej na jiné kamery, prostě ho hlídej. Musíš... Počkej, zkontruj kam šel. Vyšel jsem, jasně šel jsem, takže ho musíš zavolat sem. Audio error. Klikni na to. Ventilation error. Nádhera. Takže pojď, klikni na ventilation error. Dobrý. Klikneme na exit. A jdeme hledat dál Springyho. Kde je Springy? Spring trepej, zpátky na kameru 9 s tebou. No, tady máš jeho krásný oko. Je úplně nádherný, úplně jsem zamilovaný. Nekoukej na kamery. Prostě musíš ho hlídat tam, kde on je. Jo? Na jiné kamery prostě nekoukej. Kamera, systém error. Nádhera. To se mi zdalo, nebo šel do ventky? Kde? Tak, je zpět tady. Je zpět na 9. Máme 2 AM. Ne, je druhá noc. Kam šel? Nece? No, nebo on se vrátí. Vidíš? Ventilaci mám blokovou, protože on miluje. On tu ventilaci naprosto miluje. Tak pojď, Springer. Počkej. No, zavolej ho. Vidíš? Vidíš, jak na tebe kouká? Jak je na tebe nasranej? Kam pak si šel? Vidíš? On tuto šachtu naprosto miluje. Prostě, já když tu hru hraju, tak já vždycky tu horní šachtu blokuju, protože on ji naprosto miluje. Výborně, všiml si z ventilation erroru nějaký pokrok. Konečně. Počkej. Zjistíme, kde je. OK. To mohla být naše smrt. Bude tady? Jo, je tady. Klikni na to. Jo. Phantom Balloon Boy funguje tak, že pokud Ne, pokud na něho budeš dlouho koukat, tak on ti dá jumpscare. A on ti může dosrat prostě video error, anebo audio error. A při nejhorším ventilation. Což jako nechceš, no. Počkej, koukneme, kde je. Nalákáme ho zpět. Kde máme AM? To je jedno. Nezáleží na tom. Záleží na tom, kolik je. Máme 5 AM. Máme 5 AM. Kam jsi šel? Kam jsi šel? Trepe. Kam jsi šel? Je. Kde error? Musíme dát reboot all. To pískání neznamená nic dobrého. On tu někde je. Už to nepíská.
šel do prdele. Vidíš? To reboot all trvá strašně dlouho. Trapé. Ani nemusíme. Druhá noc úplně easy. Kilometrace, aspoň 3, ne? Do té doby dokonce zhebneme. Takže teď budeš hrát za Bonnieho a zkusit tu minihru ty zahrát, jo? Zkusit to. A musíš jít tam. Ano, přesně tam musíš jít. Musíš následovat Shadow Freddyho, který ti říká, následuj mě. Jdi za ním? Nemůžeš. A teď to dopadne stejně jako u Freddyho, prostě William a v ten prostě zničí do kusy. Takže, teďkom je třetí noc. Tuto noc se k nám přidává Phantom Freddy, Phantom Chica a Phantom Angle. Phantom Freddy prostě bude tady chodit a ty se prostě na něho nesmíš kouknout. Jasný? Nemusíš se bát, jsem tu já. Tu osobní hrdina. Kde je Splinter? Trapé. Jo, Phantom Chica funguje tak, že ona bude tady. Nesmíme se kouknout, jo? A Phantom Angle bude tady. A pokud tam bude, tak musíme i nedat pryč kameru, protože jinak ona bude před tím, prostě tady, ona bude jinak řvát jak utržená ze čezí. Vidíš? Jsem tu ventilaci loknul, takže to budeš mít lehčí. Zavolej ho, pojď zavolej ho. Jakože zatím ti to jako jde, což jako čujem jako. Počkej, to uděláme, jo? Jo. Dobrý, tam byl Phantom Balloon Boy. Je pryč. Jo, to musíš i hned pryč, protože on jinak dá jumpscare, jak jsem ti říkal. A oni to udělají flashbang, že jo? Což mi nechce. Udělají flashbang, že? Někdy jo. Někdy jo, ale dokurví ti spousta věcí. Je tak za námi světýlko? Přesně tak. Kde je Springtrap? Voláme ho. Springtrap, kde seš ty sráči? Hej, co tam děláš? Tady nebudeš. Ty... Jak jsi myslel? Uličník jeden. To zablokuju tady. Jo, vidíš, tady je ten Freddy, tak my se na něho nesmíme kouknout. Vidíš? To je Phantom Freddy. Neboj, on nám jumpscare nedá. Nekoukali jsme se na něho. Jsme safe. Kde? Jo, tady je. Na 9. Zase audio error, nádhera, pojď, klikni na to. Ale jak jsi myslel, že už tam... Borec si myslel hodně, jako. On si myslel, že nás chytračí ten hajzl. On nám dával samé erory teďkom Borec. Borec je asi mega nasranej, jakože zajímavě, jakože do jaký moci se sesenou, až dostaneš, jako. Jo. Dobrý den. Hej, kde je Borec? Jo, tady je. Je na 8 Borec. Si ho zavoláme, hej, vypadni. Tam je Freddy. Hej, Springtrap, jdi na 9. Hej, můžeš jít na tu 9. Tam? Není, on je tady. Co tu děláš? Jo, šel na 8 zpět. A pojď na 9. Je na 9, ale musíš dát reboot all. Máme ho na 9. Ale ona je i malá šance, že se tu zjeví Phantom Foxy, což ten tady prostě bude stát a ty se na něj prostě nesmíš koukat.
jenom. Kde jsi už? Hej, Kriple, kde jsi? To je ale On šel tou horní ventkou tam nahoře. A zekeleko, ale málo. On, Protože... Ne. Chcípli. Jsme chcípli, no. Ale na chybu. To nenecháme jen tak, jako. Se nezdáme, nikdy. Si pamatuješ? Ne. Poslední pokus dáme. Tak aspoň tuhle noc musíme aspoň dát, že jo? Musíme dát poslední pokus tomu. Aspoň tuhle noc. A víš, daleko jsem si. No, to byla hloupá chyba, že jsme tam nepodívali. Ventku má loklu i hned, už jako. Kam šel? Zpět na 9, kamaráde. Jdi zpět na 9. Jakože jde ti to, velmi ti to jde. Já jsem nečekal, že ti FNAF 3 takhle půjde. What? Někam máš zpátky, ty pořádáme. Jakože Nugget, jako nečekal jsem, že ti FNAF 3 půjde. To bys to i mohl někdy na streamu dohrát, ne? FNAF 3. A mohl bych udělat i 4. A počkej, error. Jasný, error, pojď. No, učíš se rychle. Rychle se učíš. Freddy, nádhera, dobrý den. Máme zájem. Vidíš, teďkom tady před oknem bude ten Freddy. A my ho prostě nevidíme, že jo? Ne, nesmíme se ho všímat. Prostě se ho nesmíme všímat. Prostě musíme dělat, jakože neexistuje ten Freddy. Jakože prostě neexistuje. Ale podívali jsme se na něj, že Ne, prostě jsme ho ignorovali. Protože neexistuje, není reálný. Že by kontroloval i ty ventilace. No, jo, tady je. To oko znamená, že je tady. A error. Počkej, koukám. Musím ho, pojď, dej počkej na ventilation. Jsem ho nalákal zpět na 9. Jo, tohle je normální, to se musíš všímat. To se nemusíš bát. Vidíš, je tady. On nám neuteče. Tak, nalákal jsem ho zpět. Na 9. Aby jsme se ho tu udrželi. To je asi nejlepší taktika, že? Ano, držet se ho prostě tady nahoře. Dejte to. Reboot all musíme dát. Dáme 2 věci v prdeli. Pokud půjde zase tou hodní ventkou, tak já se poseru. Takticky se poseru, pokud půjde s tou hodní ventkou. Kde? Jo, tady je. Na 8. Ne, já ho chtěl na 9 dát. Neodcházej. Pojď na 9. Dělej, poslouchej. Co myslím? Jo, je na 9, perfektní. Je na 9. Tohle bychom mohli dát. Pojď, bude se radši koliká je noc. 3. Ne, teda AM. Jsou 3 hodiny ráno. A jsme ve 3. Jsme by zemřeli o 4, že? Anebo v 5 rovnou jsme. No, to by mě nasralo. No, což jakože budu... Protože kdy mám z toho, že... Dobrý. Musím. Nalákám ho. 2, že? Jo, že. 2. Zase reboot all. Jo. Dobrý. Nedělám skerné, že jo? Ne, Má smůl. Má smůlka. Jo, je ten, jo, to je Freddy, to je zase Freddy. To je zase Frederik. Fazbear. Kaša. Pojď zpátky na 9, chlapče. Tak, výborně. Jáme, že neexistuje. Ano, odejdi, si myslím. Freddy, ty prostě neexistuje, prostě odejdi. Nemáme. Klik AM. Ne, to je jedno, klik AM.
My bychom to přežili, že? Přesně tak. Jistě na 9. Kameru 11 má zavřenou. Což je dobrý pro nás. Tohle bude... Kurva. Reboot all. Dělej. Jo, dobrý. Tady byl zase Phantom BB, ale já jsem mu rychle unikl. Dobrý, takže Springtrap je tady. Kolik je? 5 hodin ráno je. Je 5 hodin. Ty vole, prosím, to musíme Ty vole, musíme tu čtvrtou noc dát. Kam jsi šel? Teď 3? Ne, tohle je 3. noc, ale možná se dostaneme do 4. noci. Ne. Jakože můžeme zkusit 4. noc. Ne. Jo, zkusíme ten tak for fun. Jo, já bych to zkusil. Hello. Come on. Borec si myslí hodně. Borec si myslel hodně. Hele, 4. noc a dáme si jenom jeden pokus. Jeden hloupý pokus, jo? Jenom jeden debilní pokus. Bro, nám neutečeš už. Let's go. Takže teď jdeme na 4. noc a máme jenom jeden pokus. Pokud to prohrajeme, je konec videa. Jo? Nemusíš zvat, teďko je zase tvoje oblíbená minihra. To se dělej ty, prosím. Ne, to si zahraj ty. To je pro tebe. Ale ty tam zavez. To je pro tebe. Za koho teďkom hraješ? Důležitá Za Čiku. Přesně tak, hraješ za Čiku. A za koho bys hrál v další noci, kdyby jsme to dali? God of Freddy? Ne. Hádej dál. Hrál bys za Foxy. Takže teďkom bude 4. noc a přidává se k nám Phantom Foxy a Phantom Marionette, kamaráde, Phantom Marionette, pokud bude na kameře 8, tak jsme v prdeli i hned, protože jí se nejde vyhnout. Ona totiž tady bude stát a pokud tu bude, tak ona nám bude překážet prostě v tom dívání se, no? Prostě nám zablokuje pohled. Takže nebudeme moc dát kamery a ani ty. A ani nebudeme moc opravovat. Takže kamera 8 je teď velký problém pro nás. Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you. Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness/relevance should be deflected. Nemáš instantně zabít. Pouze Springtrap. Springtrap, že jak ty děláš flashbacky. Já dělám flashback, že jo? Jo, ostatní dělají flashbacky. Takže to jsou jenom To je nic, že? To jsou prostě jenom halucinace. To je nic, že? Ano, to je nic, to jsou prostě jenom halucinace. Je 1 ráno. A to je Freddy. Jívat. Na Freddy zkusím. Vidíš? Já to jako vidím. Výborně, Springtrap je tady. Výborně. Jsem mají 4, taková se nazná. Já taková. Něco. Výborně. Jenom audio error, Springtrap je stále na 9. Pokud zmizí, je to v prdeli. Buď šel na 8, nebo na 10, nebo šel do 9. Flashbangáč, nazval flashbangy. Vůbec se nalekl. Jakože... To je až byteče. Jakože je pravda... To je až baby, to je... Jakože je pravda, kdo by se jakože tohodle lekl. Jí důchodci. Já si důchodci. Na 9. Vrať se. Jo, dobrý. Vrátil se na 9. Takže jsme teď měli první jumpscare od nějakého Phantom animatronika. Což je jakože mega divný. Tak. Springtrap je na 9. Máme audio device.
Error. Vrace. Dobrý, Springtrap je tady. Ty vole, když bychom se dostali do 5. noci. Já bych udělal jedno video, kdybych dohrál všechny. FNAFka, jo. Já všechny FNAFka. No tak to je neštěstí. To musí být Freddy. To není Springtrap. No jasně, že je to Frederick. Jasně. Springtrap je ve ventce. V zablokovaný ventce je Springtrap. Ventilace má error. Počko, má error ventilace. Ale jakože jde ti to, jakože reakce, jakože na tuto hru máš. Někdo expert udělá reakci. Nevím, asi Framen udělá reakci na toto zajímavé video, kde tě učím hrát FNAF 4. Kde tě prostě učím hrát FNAF 3. Kde je? Aha! Zase! Kokot. To je debil. To je debil. Bro nemá mozek. Bro nemá, no on nemá mozek. To má hoveka na sra. Ne, reboot all. Dáváme reboot all. Od tebou 3 error, tak je to v pič. No. To trvá 20 sekund. Ne, 15. Protože je tohle reboot all. Hej, co tady děláš? Je blokuj. Ty vole, tohle bylo teďko jen tak. Ty magore hnusnej. Plesnivej. Hej. Na 9 jdeš, i hned. Jak si myslel? On si myslel, že nás přichytračí ten Kolik je hnusák. Ty pojď opět. To dám, to musím dát. No. To je jenom Freddy. Ty vole, že... Kam my to fakt dáme? Ty vole, že bys ráně dal 5 nocí? To by mě mrdlo. To bych jako koukal, že bys dal 5 nocí u Frederika. No mě by mrdlo taky, vole. Ale jakože on je tady, takže ty to fakt možná dáš. Kurvan teraz. Ty co tady děláš? Dělej. Jdem časný, jo? Jo. Ty vole, my jsme dali 4. noc. Jdeme si pro 1 hvězdu. Mohli by Ze se 3. tomu. Teďko můžeš dát za Foxe, takže... Tak. Vidíš? A prostě následuji Phantom Shadow Freddyho. Ty vole, pokud dáš na mě 5. noc, tak ty budeš mega dobrý. Ty vole, kam běžíš dolů, chudák, narazil do zdi. OK, jdeme na 5. noc. To byla hrozně těžší. Tuto noc se nikdo nepřidává. To je těžší, to bude... Tady bude Springtrap agresivní jak něco. To typu, že nedáme. Můžeme. To typu, že nedáme. Pokud to dáme, tak jakože seš borec. Protože já jsem maximálně dostal do té 4. noci. A Springtrap je tady. Takže... A bude to jako 100 silný. Já to nalákám. To je kamera systémová.
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved. Would like to remind employees Je 12 hodin ráno a máš až v 5. noci, chápeš to? Jsi v 5. noci. Jseš tam? No, jsem si já nedostal nikdy. Jaké noci? Já jsem se maximálně dostal do 4. Teda to 15. Ty vole, pokud porazíš původních 5 nocí, tak jakože jsi frajer, jakože. To bude tvoje první poražený FNAFko. Jo, je to. Máme 1 hodinu ráno. 3 erory? OK, dalo nám to 3 erory. Máma. Tyjo, pokud to dáme, tak já se neznám. Já se nebudu znát. Ty se To neznáš. je to hlavní. Tak ty se neznáš vůbec. OK, Spectre tu furt je. On tady furt je. A teď když odejde, můžeme ho lehce nalákat. Jsme se obrázek. Ale to nalákat. Nalákali jsme ho. Výborně. On si myslí, že jo? No. Sestřát si myslí, jo. To musí být Freddy. Jasně. Já taky. Vole. Pačičo, Svarto hodil na nás. Vole, tady, vole, parkuj Tady, vole. Svarta. Jsme 2 po sobě, no tak jsme mrtví. Kde? Já vás půjdu. Kde Springtrap? A jsou 2 hodiny ráno k tomu. To je Freddy. Jo. Hej. Po nás. Já ho slyším. Já ho slyším někde. Počkej. Kde seš? Kde seš? Jo, on je tady. On byl na 3. 3 hodiny ráno. Ty vole, prosím. Ty pokud to fakt dáme, tak já se neznám. Já sebe. No. To bylo. Freddy? Kde to má být? Tam, že? Nevím. Kde? Co? Dobrý den. Já to hráme. No, To bylo hráme. tak tohle bude okolo. Jakože musel bychom ale přežít ještě 2 hodiny. Jo. Vole. No, 5 hodin ráno. To bylo propůl. No. Ty. No. No nic. No nic. GG. GG, ale skoro jsme to dali. Tak No. doufám, že vám tohle video líbilo, dejte odbět koment. U dalšího tak asi ahoj. Čauko.